Nedávno jsem si zkoušel jeden Harry Potter quiz na YouTube a dal mi poměrně zabrat. Právě při natáčení zmíněného videa, ale mě samotného napadlo, pro vás po delší době připravit nějaké otázečky, abyste si i vy mohli prověřit znalosti ze světa čar a kouzel. Než se pustíme do kvízu, chci upozornit, že vychází především z knih, tedy se tu může objevit moment či kouzlo, které jste ve filmu nemuseli vůbec zahlédnout. Rád bych ještě poděkoval všem členům, kteří podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. V dnešním kvízu budete odpovídat celkově na 15 otázek, za které můžete získat maximálně 150 bodů, stejně jako při chycení zlatonky ve Fanfarpálu. Otázky jsou zaměřeny na kouzla, to znamená, že buď budete mít za úkol si vzpomenout na jejich název, anebo naopak na jejich účinky. Otázky jsou rozřazeny do kategorií. Za některé můžete získat jen 5 bodů, za poslední až 20. Podle počtu správných odpovědí a získaných bodů si na konci kvízu můžete zjistit, jak byste dopadli, pokud by tento test byl například u NKU. Hodně štěstí a dejte vědět, které koleji byste své body připsali. Pojďme na první otázku, která má hodnotu 5 bodů. Začneme opravdu z lehýnka. Jak zní jednoduché zaklínadlo, kterým se dají odemykat dveře a zámky? Je to samozřejmě Alohomora. S tímto kouzlem se setkáváme již v první knize, a to v momentě, kdy ho použije Hermiona při nočním úprku školou. Kterým zaklínadlem byste mohli snadno rozdělat oheň? Pokud víte, připište si dalších 5 bodů. Správná odpověď je samozřejmě Incendio. Doufám, že vám to zatím pálí. Kouzlo Expelliarmus se v příběhu objevilo mnohokrát a de facto právě toto kouzlo Harryho dovedlo nakonec k vítězství na konci příběhu. Jakou funkci toto kouzlo ale má? Jde o odzbrojovací kouzlo, kterým můžete vyrazit hůlku z ruky vašeho protivníka. Pokud je dostatečně silné, může dokonce protivníka srazit na zem. Odpověď na čtvrtou otázku po vás vyžaduje rovnou 3 zaklínadla. Ovšem, já si myslím, že to zvládnete bez problémů. Pro dalších 5 bodů stačí vyjmenovat kletby, které se nepromíjejí. Jsou to Imperio, Crucio a Avada Kedavra. Asi nemusím vysvětlovat, co tyto kletby způsobují. Já jsem poměrně nešikovný člověk, takže by se mi rozhodně někdy hodilo kouzlo Reparo. Na co tohle běžné kouzlo můžete využít? Tohle bylo, myslím, velmi snadné. Pomocí tohoto kouzla můžete opravit rozbité předměty. Dokonce je Reparo přímý výraz z latiny, který znamená obnovit. Ještě jsme tu neřešili žádné kouzelné tvory, a tak jednoho pořešíme tímto kouzlem. Pokud se setkáte s bubákem, budete ho chtít zahnat tím, že jeho děsivý vzhled změníte v legrační. K tomu potřebujete celkem snadné zaklínadlo. Jak zní? Je to Ridiculus, které se Harry a jeho spolužáci naučili ve 3. ročníku od profesora Lupina. Jak se vám zatím daří? Doufám, že si vedete dobře. Několik dalších otázek by mělo být už o něco těžší a právě proto si za ně už budete odnášet rovných 10 bodů. Tak pojďme na první z nich. Jakým kouzlem si můžete posílit svůj hlas tak, aby byl slyšet třeba i na zaplněném Fanfarpálovém stadionu? Pokud víte, prvních 10 bodů je vašich. Jde o kouzlo Sonorus, které využíval třeba Ludo Pitloun při komentování Fanfarpálového finále nebo turnaje 3 kouzelnických škol. Kouzlo může být také použito k projekci ohlušujícího řevu z vaší hůlky. Kouzlo Lumos, které rozsvítí vaši hůlku, asi dobře znáte. Vzpomenete si ale na jeho opak, tedy kouzlo, kterým hůlku zhasnete? Pokud ano, připište si dalších 10 bodů. Stačí 3 písmena. Nox. Sakra, kdo tu zhasnul? Spousta kouzel by nám mudlům jistě ulehčila práci.
Mezi ně patří i kouzlo Půlí Rexo, chcete-li v originále Scorchify. S čím by vám mohla tato formule v domácnosti pomoci? Možná se to dá lehce odhadnout ze samotného znění. Kouzlo dokáže vyčistit různé zaneřáděné předměty. Poradilo si dokonce s dlouho nemitou Hedvičinou klecí. Na závěr 10bodové kategorie po vás budu chtít rovnou dvě kouzla, a to přivolávací a odpuzovací kouzlo. Jak obě formule znějí? Jde samozřejmě o Actio a Depulso. Myslím, že především to první bych používal skoro denně. Další část otázek je za námi. Opět se blížíme k těm náročnějším a u následujících čtyřech je odpověď ohodnocena rovnou 15 body. K čemu slouží kouzlo Engorgio? Jde o zvětšovací kouzlo. Mohli jsme ho zahlédnout například ve čtvrtém díle, kdy Barty Skrk v přestrojení za pošuka Moodyho zvětšil pavouka, na kterém hodlal demonstrovat kletby, které se nepromíjejí. Jedno z kouzel, které vynalezl princ dvojí krve, zvládne zaplnit nežádoucím osobám uši nevysledovatelným šumem. Můžete tak bez obav řešit cokoliv, i přestože se nacházíte mezi cizími lidmi. Jak se toto kouzlo nazývá? Jde o Chevelissimo, po případě v originále Muffliato, nebo Muffliato, nejsem si úplně přesně jistý, jak se to vyslovuje. Poprvé se objevilo v šestém díle, který je pojmenován podle jeho vynálezce. V dalším, sedmém díle, byla hlavní trojici zprvu velmi užitečná formule Gemino. Později je ale vůbec nepotěšila. Co toto kouzlo dokáže? Jde o kopírovací kouzlo, které vytvoří kopii nějakého předmětu, která vypadá dosti věrohodně. Hermiona tak vyrobila kopii medailonku Salazara z Miozela, který získali na ministerstvu kouzel od Dolores Umbridgeové. Tímto kouzlem byl však očarován i obsah trezoru Lestrangeových, společně s tím, že kopie pálily jako oheň. Na závěr kategorie 15 bodů si dáme jedno kouzlo z černé magie. Jaká formule dokáže vyvolat znamení zla? Poprvé jsme toto zlé znamení mohli zahlédnout přímo ve čtvrtém díle, po mistrovství světa ve Fanfarpálu. Tehdy zaklínadlo, které zní Mors Mordre, použil Barty Skrk junior. A máme tu finálovou a částečně také bonusovou otázku, kterou si můžete značně vylepšit skóre. Získáte za ní totiž rovnou 20 bodů. Tahle otázečka je tedy trošičku podvod na vás. Ve skutečnosti totiž dost pravděpodobně nejde o skutečné zaklínadlo, jelikož ho poradili bratrovi Fred a George. Abych to zkrátil, jaké kouzlo se pokusil použít Ron při první cestě ve vlaku, když chtěl přeměnit prašivku ve zlatou krysu? Jestli si na tohle to vzpomenete, tak je 20 bodů vašich. Javor Puk, Linda Platan, ať je tahle krysa zlatá. Uznáváme samozřejmě i anglickou či slovenskou verzi, vlastně i jakoukoliv jinou. Jak to mají třeba v japonštině, jsem ale nezjišťoval. Máme za sebou všech 15 kvízových otázek. Doufám, že jste pozorně počítali body a teď si podle následující tabulky můžete zjistit, jakou známku byste dostali. Jo, a pokud videu dáte like, tak si ještě připište jeden bonusový bodík. Pokud jste získali 151 až 116 bodů, tak je to naprosto výborné. 115 bodů až 86 bodů je značně na dočekávání, 85 a 56 je naprosto přijatelné. Nutno ale říci, že 55 až 26 bodů je rozhodně mizerné, 25 až 6 bodů je už opravdu hrozné a jestli mám zavolat Quirela a je tady někdo, kdo má 5 a méně bodů, tak je to vážně troll. Já doufám, že v poslední kategorii se nikdo nenachází a pokud ano, tak to rozhodně nevadí, protože tenhle kanál vám rozhodně může rozšířit obzory o světě čar a kouzel. Takže pokud se vám dnešní kvíz líbil, rozhodně ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, případně odběrem, pokud vás zajímají podobná videa. Pokud byste měli nějaký návrh, jaký další kvíz byste chtěli vidět a jaké otázky by se v něm mohly objevit, rozhodně to můžete napsat dolů do komentářů. Já už teď můžu jenom doufat, že se společně uvidíme u Potrovy hodinky, magické sedmičky, anebo právě u nějakého dalšího kvízu na tomto kanále.
Thank you.